poprosím ho teda o zhodnocení utkání. Tak mě se hodnotí těžko tenhle ten zápas, protože z mýho pohledu my jsme tady body jednoznačně ztratili. Myslím si, že během prvních 25 minut jsme měli dotlačit, dotáhnout některé akce, které jsme měli. Dvakrát to skákalo po brankové čáře, nedokázali jsme to tam dohrát. Takže určitě v tomhletom zklamání. Pak jsme dostali dva velice lehký, naivní góly. Myslím si, že to pramenilo i z toho, že jsme byli v té hře do té 25. minuty, jsme byli silnější na balónu, dobře jsme kombinovali. A že to bylo asi trošičku i podcenění z naší strany, což se nesmí stát a nás to dneska stálo body. Ten druhý poločas, tak snažili jsme se, přeskupili jsme to, šli jsme pak hrát 4-4-2, pak jsme hráli na tři vzadu s třema útočníkama. Bohužel se nám povedlo dát jenom jeden gól. Aspoň na tu touženou remízu jsme nedošáhli, ale já musím hráčům poděkovat za nasazení, protože mně se druhý poločas vůbec nelíbila hra Teplic, kdy 10 minut se hej hráči váleli údajně na křečích, pět hráčů na křečích, říkám, to nemělo nic s fotbalem společného, ale samozřejmě Teplici můžu poblahopřát, že ten zápas na rozdíl od nás vládli, ať fotbalově nebo nefotbalově, ale vyhráli, takže jim můžu jenom pogratulovat. Na úvod děkuji a teďka dostáváte prostor pro vaše dotazy. Jestli samozřejmě budou. Prosím. Že to bude nastavený, no, ale tak nastavený. Že to bude nastaveno, tak, to mi bylo řečeno na to, když nebyl podaný ten míč, ale. Ne, tak my jsme samozřejmě Teplice to dohráli zkušeně, těch posledních 20 minut druhého poločasu. Dohráli to tak, jak potřebovali, rozkouskovali tu hru, nehráli tolik. My jsme si ten zápas prohráli sami, my jsme měli skórovat v prvních 25 minutách, anebo když už jsme neskórovali, tak jsme měli odehrát poločas nulou a nepustit soupeře do dvougólového vedení. Takže určitě ta chyba je na naší straně, hraje se to na góly a Teplice dva dali, my jsme dali jenom jeden. Takže bohužel jsme tady nemohli bodovat. Děkuji. Další otázka? Pokud není, děkujeme a naschledanou. Děkuju a naschledanou.